odhaluji vám první hmyzí hotelový komplex na Plachtě. Tak. A k čemu toto zařízení slouží? Slouží pro ubytování. Až sem pojete na jaře, tak uvidíte, že to funguje. A já dám to krk. Tady bude boj o místa, o rezidenční čtvrť na Plachtě. A sem přilétnou celé hejna samotářských včelek, které tady v tom budou hnízdit. Budou tady pavouci, budou tady brouci, všechno možná havěť. Takže tady tímto křtím náš hotel, tady tímto strdím a čerstvými bobky tak a tímto považuji celý akt za ukončený a děkuji vám.